To je dobrá otázka, no, jestli když vykopete Buried Treasure a... Tohle dodělám. Ať já potom můžu začít přemýšlet, no. A tady už to máme, že vlastně. Jo, tady můžeme dát okno. Tady to je v pořádku. Tady klidně okno být může. Tady můžeme dát okno. Otázka jak velký. Já bych teda možná trojkový okno. To bych tu trojkový okno. Tady je prostě hodně velký. Tak. Co to je? Děláš mi díry do baráku. Čekej, cedulky? Tady. Ještě tady bych mohl dát... Au. Ještě tam nahoře to nemám. Jdem. Já ten trident chci, třeba budu mít štěstí. Třeba. Třeba taky ne. Třeba neumřu první. Třeba umřu první. Trvalo to, ale předchozí server běžel v první půlce ledna. OK. A zmizel, svině. Jsem to chtěl. Jo, schody. Střílí rychleji, než jsem čekal, no. Co se dá dělat? Jsou nějaké itemy, které neplavou? Myslím, že ne, ne. To není ten star, že bych ty itemy prostě přestali plavat. Spruce? Nějaký? Chtěl si trest možná, pravda, chtěl no. Takže točím dvakrát, jakož jsem na to zapomněl. True. True, true. Já to dodělám ten vrch a jdem to roztočit. Pravda. Jo, tady mi chybí blok. To tam fakt nedám. Tak, co tam máme dneska? Já budu jak fit. Já giveaway dám pryč, protože momentálně jako nemám ceny. Takže to bude pryč teďka. A salta taky dělat nebudu. Ale přemety asi ano. Dobře, to je přemet jeden, cool.
A stojíka kliky, jo. Takže uděláme první přemet, pak stojíka kliky, ne? Oni pak budou balet ruce. Já to pak nezvládnu. Tak, dobrá. Já si tady teda vezmu... 14.40, dobré. Ještě mám čas. Dánek. Tyhle srandy pak budou muset nabitě přestat, no. Jako cvičit tam asi budu, ale... Stál to a tak jako, že tam bavit nebudu. Jinak já mám ten barák na světě, já jsem s tou růžovou jako doslova, jo. Tak já si rozsvítím. Tak honím vám tam. To bylo vpřed, že? To bylo vpřed. Dobrá, tak jo. Uvidíme, třeba to vyjde. Dobrý, naležím a ležím. Dobré, to by šlo. S tím jsem spokojený. Já mám furt strašně kopnu do stropu, jak já kopnu do strochu, tak já do stropu, tak já se brutálně leknu a už to nezvládnu. Už to tady nikdy neskočím. Bylo, asi pavouk spadnu ze stropy. Tak, 5 stojíka kliku, ty kolesty docela mě budou bolet. Tak. To je moc dolů. Mhm. Tak, cool. Ještě trošku níže. Tak. Ideální, krásně to vyšlo. Nakonec sneaky snitch. Já si tady možná hodím barel nahoru, ať tady můžu pokračovat s tím. A skočím si na bambus. Skočím na bambus, no. Vidět, co je pro ty krávy celkem jako mučení. A nom nom nom. Ne, já mám 3 smrti. Hold up. Mléko, jaký máš život? Teda jaký máš život? Jaký máš level? Ptám se jenom tak jakoby bez nějakých jako zlých úmyslů. 18. Dobře.
To je čibarak vůbec tady to? To je Honzíka nebo koho? Tady tohle. Stream v sobotu? Jo. Nechtělo se mi stříhat video. Tak. A nechtělo se mi sedět u Netflixu. Tak jsem si řekl, proč ne. Mám funkční blíder? Asi nebudu si brát nějaké vesničany. Asi netřeba. Říkám, já se s těma vesničama nechci štvát, já bych chtěl jenom mendingy a to si pak u tebe buď nafarmím, nebo si to tobě nějakým způsobem koupím a já se nechci s tím štvát. Já spíš jako jedu na stavby a minimálně na ostatní věci, no. Jo, pikvin, jasně. Niko, jestli tady potom hrát nebude, tak já mu ten barák znárodním, no. Když tak, no, když tady bydlet nebude. A on tu je, počkej, on tu je. Ty už bydlíš jinde, pikmine, nebo co? On bydlí jinde už, aha, jasně. Tak jestli nebydlí tady, tak mu zrušte růžovou. Zdrahám. Jo, takhle, takže dobrý, tak já tím pádem v pohodě. Tak tím pádem v klidu. Budeš někde likvidovat tu farmu? Budu. Asi někdy ano. Ale kdy? Nevím. Až se k tomu dostanu. Ten bambu může stripnout Sekirou. Co? Jako když udělám bambusový blok, tak ho můžu potom jako... No ale to nezískám, to získám jenom jeden z jednoho, nezískám dva. Ale to získám jiný blok, to nezískám ten stejný. To nezískám ten blok, který chci, já chci bambusový plenky, já nechci bambus. To je jiný blok. Jako nevěděl jsem, že se ten blok dělá takto, ale věděl jsem, že tam ten bambus je. On. Ale hustý bro, na to, že jsi dělal pár hodin jen tak z hlavy. Oh.
Tak já většinou stavím ty baráky úplně stejně, kdyby si viděl moji předchozí verzi, když jsme, můj předchozí server, kdy jsme hráli na Minecraftu, tak jsem měl barák téměř podobný na paletu barev. Měl jsem to úplně stejný. A už není s nulou. Mléko už nám se nám rozteklo. Už není s nulou. Bylo trapně, určitě. V podstatě to komci byl menší, ale měl taky balkon. No, jako jo, no. Byl menší, no. On neměl 3 patra nebo 4, ale měl jen 2 a pak střechu. Tenhle má tu vyšší střechu, no. Tam musím jít někomu ukrást bambus. Takže co dělám s tím česnekovým ostrovem, tyjo? Ne, česnekovým, sorry. Pikminovým. Jestli to nějak napojovat, nebo tam nechat jakoby převoz? Česnek tady zatím jako... Česneku nechci si vzít ten velký, větší ostrov? To je všechno. Já jsem čekal nějaký podzemní obrovský komplex. Meč je moc rychlejší, ale mě se rozbil meč, Ježíš Maria. Já to vím, ale mě se rozbil. Doslova mi u toho prasknul. Tak jsem vzal to, co jsem měl po ruce. No. Ještě prazdálky ještě líp, ty vole, než jsem čekal. To je prazdálky ještě líp. Ještě ty stromy k tomu. Tak to už vyjde. A budu mít střechu, nebo patro budu mít všude. Já to pak možná ještě vymyslím, jako ať tady možná ještě udělám nějakým jiným způsobem třeba něco, ještě mi třeba něco napadne. Takže já to tak velký ten barák mít nechci, tolik pater. Já to udělám asi prostě trošku jinak. Uvidíme. Tak. Mhm.
Jo, to je vlastně nahoře, že? To mám. Ty věci na ty... Na ty věci. Tam vlastně nahoře. Tam budu moc udělat enchant všechno v tom baráku. Mít všechno jako při ruce. Tam se leze úplně vše. Nemohl bych dát enchant zde? Raz, dva, tři, raz, dva, tři. 5, 6, 7, 8. Asi nemohl. To jsou nenarvu. Možná když dám tady. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tam by se mi líbil ten enchant. Fakt hrozně moc. Vlastně potřebuji mít 20, ne, 15 knihoven tam potřebuju. Vlastně ten enchant tam bude stenak jenom jako takovej, no jak to říct, no. Nebo je tam moc důležitý, protože spíš to budeme jako design. Ze začátku možná požádat budu, ale pak se udělají enchanty ve farmách a už to jako... Nebude k žádnému prospěchu. Já nemám nic, žádný věci, jo. Dík. Díky. Jsem rozpočítal úplně dementně, ale to je jedno. Tak, jsem to chtěl teda udělat, jo, ten enchant. Mě když já udělám... Tady. Tam vidím, já si zajedu k tomu na chvilku, určitě mu mlékovi nebude vadit, když mu trošku uberu bambusu, ať to můžu dodělat ten enchant. A to tam mám. Mu to nevezmu všechno, jenom mu to sklidím. Aspoň mu to bude růst. Fuj, diorit. Ble. Jo, to nebylo na mě. Já jsem myslel, že chcou pomoct, odvezem. Že chcou odvést někoho.
Tak a budem tam strkat do toho jenom ty růžový a bílý tulipány a to vypadá dobře. Jdu si dělat kafe. To je tak nudný. Set. Mám tam hodně něco, jako já jsem čekal, že nějaký rokový písničky budou energetický a ono asi prd. Damn. Počítá se i tento blok v rohu, nebo ne? Počítá se i tento blok v rohu? ...26 počítá! Nice! Počítá. Takže potřebuji jenom dvě knihy. Ta nahoře se počítat asi nebude. 26, potřebuji tam někde narvat dvě knihy. Aby to vypadalo dobře. Mně se to nechce dávat do prostoru jako takhle. Bere se i nahoře, i tahle se bere? Ne, nebere. Nebere. Ta se nebere. 26. Jako tam stejně zůstane nejspíš, jo, protože prostě tam hodí, ale... ...28, no. Kdyby se brala tahle, tak mi to vyjde. Kdyby se brala i tato, tak mi to vyjde místo toho okna. Tam nemůžu dát ty knihy, to by mojí v hlavě neprošlo, to jo. To se mi nebude líbit, když tam bude, když to tam bude. Tady můžu dát prostě takhle jakoby nějak, no. Co mi zrovna nezbyde. Sakra. No. Tady nějak udělám potom. Tady to se nebude zazděný. Nejspíš něčím. Tady to bude zazděný. Tady to prostě jako nebude funkční, že jo. Takže tady se nějak udělá. A tady to můžu taky uměle zazdít.
No, ani no nepozná, že tady ta střecha, protože tady nesedí, že to je prostě dvojitá zeď. Ty nevím, jak mi dopouští na enchant? Nevím, neskoušel jsem. Ale to můj problém nevyřeší, že jo? Jo, ale tady to nesedí teďka, tady bude chyba, no, tady bude chyba prostě. No, to se potom vyřeším. Teďka to už nebudu tady vymýšlet. Potřebuji dodělat ten vrch a ten venek. Ať to mám hotový zvenku. Ale já tady zadělám zatím toto. To tady osvětlit. Tak. Takže. Tačím se jenom jedno, pak to na druhé straně skopíruju, ale otázka, jestli budu mít dost čeho. To by mělo vyjít, ale tak. Tady chci dělat zase nějakej, jak to tady vypadá, že bych to skopíroval tady. Tam nevydám lock, to nebude vypadat dobře. Takže bych udělal. Já jsem to nesundal, sakra. No, to vypadá dobře, to se mi líbí, je taky přirozený, líbí se mi to. Jak to vypadá. Tam bude okno. Sakra, nesnáším dodělávání toho baráku, když člověk má jako zdi a musí to nějak jako obcházet.
Tak počkej, tohle. Tak, zkusíme tam ještě nějak zakomponovat nahoru do toho. Do toho nějak ty trapdory. Nechci to ale přehnat, to, protože tady se to dá hrozně overduit, takže... Však to tady, ať to tady nepřeženu. To mě to nebaví, ty písničky. Okej, to už udělám asi celým. To už musím dělat celé. Tak. Tady poslouchám rock and roll a stavím ruživý barák, to je skvělý. Ten kontrast je perfektní. Tak. Takže jak to vypadá? Tahle strana je hotová. Tahle strana je hotová. Tahle strana by mohla být taky, pokud tam nebude dávat nějaké střešní okna ještě, na tu střechu. Tady nám chybí ještě vrch. Tady vymyslím, co udělám. A tahle strana, ještě ten bok. No. Pak perníková chalouka. Jinak mimochodem jo, ten Kraus, co je tam napojený nahoře, jak Manuela smrtí, tak on tady avkuje asi nějaké farmy hádám. A ten server běžel 50 hodin a ten Kraus, on má teďka neskopenku. Má pracovní úraz nebo něco. Tak odehrál na tom servu 40 hodin. Takže mám teďka haja. Myslím, že haja. Jo, furt haja. Tomu říkám dedication for Minecraft, ty vole. Tak dedikovaný nejsem ani pro Don't Starve-ko. A to už je co říct. Protože ten granit tom postav třeba tady. Hoď ho tady na ty, do, ty míst, do těch míst. Jak je tady místo. Tady ho hoď. Ten grindstone. Jestli tam bude vypadat dobře. Jo, můžem nechat. No, aspoň to má nějaký účel. Vyhodná Minecraft, když se dělá nemůžeš umřít hlady. Pravda no. Pravda. Tak Minecraft se mi nedělá ultra těžkou survivalovku, že?
Jako na svým způsobem dokáže být hard, ale... Jinak, kdyby jsi ten fortune, tak řekni, já tě prostě dám, že? Hej, to vypadá skvěle. Hej, to vypadá, ty vole, psycho. Tady to vypadá fakt zajímavě, no. Písal knihu knih. Já se jenom s dovolením podívám, jak to tady mám. Jo, jedna mezera. Tak. A na druhé straně, ne? Počkej. Teď nevím. Přesně proto jsem si to zařídil, jinak bych zapomínal. Jo, dvě vedle sebe. Tak. Dobrý. Čím to je? Envilku máš? Nemám. Venku je. Envilka by měla být venku pořád. Koně můžeme hodit sem, že jo? Já ho donesu. Já už pro ní jdu. Myslím, že tady byla. Teda já jsem ji nebral. A neníčil. Pokud ji někdo nevzal nebo nerozpadl, nezničil, tak... Aha, tak tady není. Tak tu není asi. Není tu. Ale já jsem ji nepoužíval. Já jsem použil asi jenom jednou. Takže nevím. Jestli jsem ji rozbil a nechal despavnout, nevím. Nebo jestli si u někdo vypůjčil, nevím. Není tu. Tak udělej klidně. A na to máš? Měl bych mít. Mám z ironu dost. Zeptal by tím, tak to tam znám. Kam jí chceš? Dej vedle grindru, jak je naproti toho grindstonu. Aha. Bych se zabil, aby to bylo moje blbost, ale... Poslední plán. Na čem mi kápe, co se dajdem se si žijou podělit se, co mě trápí. Nechceš dát... Na to pány Featherfallen kytalko padáš, to nemá smysl, když nemám diamant ještě. To je škoda dávat na nediamantové věci. Celosvětový. Chci tam dát to okno nebo ne?
si tam dát ty okna, či ne. Nebo tam dám prostě jenom nějaký jakoby výplň. To jako můžu nechat i takto, ale bych tam něco chtěl dát. Když se mají maminka vyčet, tak tě nezřejmeme rádi, nice. Ne, ale víte, co je vtipný? Já jsem nedávno četl nějaký článek, že nějaký pár hledal, jakoby, že se snažili o dítě a chodili furt na kontroly, oba dva byli zdraví. A pak se jich zeptali, jako jak často mají jakoby pohlavní styk, a oni se jich zeptali, že co to je. Jo, jako beze strany čekali na čápa. A to se jako člověk zamyslí, jak ty lidi můžou mít někteří takový clueless. Jako reálně o tom ten článek najdete někde na netu. Prostě jo, že čekali na čápa, to podle mě najdete ten článek někde. Já jsem nad tím jako pozvedával obočí, říkám ty vole. Jako chápu, když člověk z nábožné rodiny, tak asi jasný, ale ty vole. To je jiné kafe. To už je jiné kafe, to. Au. Díky. Máme to v Plzni od Kejsa, 8 čekali na toho náčápa, yes. Jakový malej grázl. Hele, já jsem to vymyslel. Já jsem to vymyslel normálně, dívejte. Ty okenice mají působit, že ty okna jsou otevřená. Co když já tady dám zavřená okna a pak za to dám bedny? Ty to je úplně geniální. Mami, píš si, maník je chytrej, ty vole. A je zavřený okno. Easy. Easy. F. Chudáci chtěli nechat z... A vidíte to? A já za to můžu dát moje bedny, že jo? Teď to vypadá dobře. Jej, mě trošku mrzí tady ten blok. Ten mě tady trošku mrzí. A nechce se mi tam kvůli tomu dávat velký, ale já to stejně zazdím. Já to pak zazdím. Takže dobrý. A já se tam můžu nahoře udělat skladiště prostě. Já se tam můžu nahoře udělat skladiště. Stále tu byla růžovej. Problém? Vela růžovej? Mně se nezdá. A jo, ty zavřený okenice jsou super. Tak poslední volná zeď je tato. Poslední volná zeď je tato.
gonna wanna say this. The bounding all along. To je tu proč? To mám chybu. There's someone in a falling in love. Now I don't panic, find and they're better than enough. U nás práce nám zase kolegy, kteří odpověděli, že jste nebyl německý prezident, že nebyl, že nevyšel polská echová pata, no, jakoby clueless, no. Lidi věří všemu možnému. Oh. Indian konečně vydá recenzi na ROG Ally. Sexy. No. Já bych tohle asi ještě rozbil dál. To znamená, že bych tam ještě dal tu zeď. Ale pak to bude vypadat prostě jak mozaika. Já to chci něčím rozbít. Počkej, to vypadá na druhý straně to rozbít, ty velký zdi rozbíjí prostě ta střecha. To dělá hodně moc. Jo, tohle ta střecha dělá hrozně moc věcí. Jo, tady mi chybí okenice dokonce. Ale já tady, reálně já tady dám zavřený okenice. Tady dám zavřené. Ať to mám trošičku, ať to není všechno jenom otevřený do kořán. Tady dám zavřený. Tak, tady to nám zavřené. Ono to aspoň trošičku jako zase změní ten design toho baráku. Já tady dám zavřený okenice. Takže tak. Au. Ne, ale je to trošku fascinující, víš, jakože v době, kdy je internet a všechno. Takže si člověk jako takovou věc nevygooglí, jo? Jo, že prostě člověk jako do Google nenapsal, prostě, víš co, ale oni to řešili ten problém, že prostě jako nemohli mít děcka nebo co. Oni to prostě řešili, chodili na vyšetření. A to je nenapadlo napsat na internet prostě, jak se dělají děti, ty vole, ne? Nebo, ne, jakoby, jako... Kdy, nebo kdy přiletí čáp, nebo já nevím, jako mě to prostě fascinuje, jak taková věc jako v dnešním jakoby... V dnešní jakoby informační době. Jak tohle může vzniknout, víš? Jako já se jim nechci smát, mě to jenom fascinuje, jako jo, že já pak jako... Prostě jsem tady vůči tomu jako dost chápavý, ale... Teď se museli nudit v tom stavu, ty vole. Nevím, no. Jako ale, jako jestli takhle vydrželi bez... Jakoby... Asi ten vztah mají fakt silnej, no, to se musí nechat, ty vole. Člověk se nad tím trošku zamyslí, no, ty vole. Jo, že to není jako k smíchu, to je spíš jako k zamyšlení, že jak je tohle vůbec možné. Každý jsme jiní. Já myslím, že jisté růžové začíná trošku hrabat.
kde máš dveře u stropu? Přijdou. Kde mám růžový tulipány? Pořádně mi vometej ten prach. Tak, jo, tady pink tulip. Já vylezu do Don Starvka, já opět vidím to, jak já prostě si řeknu, tyjo, tady. Jak já si řeknu, tyjo, ta hra je moc tmavá. To mám stejně, no. Prostě taky většinou se rozhoduju o nějakých věcech jako hned. A jako je, taky je to většinou v čase, kdy si čistím zuby, no. Nebo ne v čase, ale za stejnou dobu, jako. Jau. Ale halo! Skoro. Teď jdem patří uklízečce. Kdo mi bude zalívat kytky, když tu nebudu? Víte, kolik tady je tulipánů v tom baráku? 50 určitě. Ještě někde mi chybí tu, jo, tulipánové ještě chybí nahoře v tom druhém patře celý. Tam ne, tam je to zavřený. Tady mi chybí tulipány. Ještě tam 9 květináčů, no. Už to dochází. Když ten barák je tak super, ty vole, jakoby, actually, barák je perfektní. To je úplně bomba prostě, to je super. Jakoby, ať si každý říká, co chce, já myslím, že tohle je moje umělecké dílo, ty vole. Zakomponovat růžovou do takové stavby, myslím, že nedokáže jen tak někdo.
Tak poslední patro. Potřebuji ještě trošku kleje. Došel klej. Damn. Ještě tam mi chybí květináčem. Já myslím, že není potřeba, když tam každý den skoro prší, všechny máš na vnější straně. Pravda. Jeden tulipán je vevnitř. Jeden tulipán je v interiéru. Tam ten. Tam dám kaktus. Já přemýšlím, co půjde, ale dám tady. Co tam můžu jako reálně dát? Já to nechci takhle čistý, co tam můžu dát? Když tam nechci okno. Tam okno nechci určitě, protože tam bude skladiště. Ale co tady? Zavřený okno? Co tam mám dát, sakra? Počkej, já se chci ještě podívat. Tom udělal jednu pěknou věc, co měl u sebe v baráku, a to byly střešní okna. To bych ještě taky chtěl udělat. Na bočních stranách udělat nějaké jako střešní okno. Tam ten ostrov se taky zatím nedostavil. Au, už máme z toho, jak furt mačkám kontrol, mě bolí malíček. Jak se takováhle věc dělá? Ne, ale on má střechu trošku nějak jak já, no. On má střechu dělanou jinak. Já mám trochu střechu vyšším. Já mám střechu zaprvé ze schodů. Viděl z mapu. Se není aktualizovaná. Budník. Já bych chtěl jako na každé straně udělat dva nějak symetricky. Ono tomu baráku taky hrozně přidá. Jo, že bych udělal jako jeden druhej a na druhé straně jeden druhej. Ale já to neumím. To neumím stavit. To je fakt jako věc, kterou já stavit neumím. Přemýšlím, co tady jako dát, no. Pači, já si trošku vezmu inspiraci. Minecraft house. A budeme se koukat na prázdná místa. Budeme se koukat na prázdná místa, jo. Všude přece nemůže být okno. Tady tomu tak zrovna je. Jo, tady jsou jenom takhle ty. Dveře, to je prosklený hodně. To je moderní, to nechci. To je taky moderní. Tady má taky okna. Tady má taky všude okna. Trapdory a na tom lampa by musel být špatný nápad. Trapdory a lampa.
Tohle bych mohl udělat u sebe i. Tady tohle bych mohl udělat i u sebe. U baráku, tady tuhle tu střížku. U vchodu, to bych mohl udělat. To bych mohl udělat. By se mi taky mohlo líbit. Na inspiraci trošku není špatné. To vypadá hrozně. Jakoby všichni tam spou okna prostě. Tady je to taky zavřený, jak to mám já, no. A tohle jsi už moderní. Já nestavím nic takového moderního nebo středověkého, mám prostě jako takový jako svůj styl. Jo, branky můžou vypadat jako otevřený okenice, chápu. Dobrá, nějakou inspiraci jsem si nabral. Něco vyzkouším. Já nám klej. Lopata. Půjdem na klej. Tady někde klej najdu určitě. Takže jdeme hledat klej. Halo, klej. Kdy bude další Don't Starve update a dropy? Kdy budete dělat smysluplný updatey? Zatím klej nevidím. A tady. Tady ty létající stromy, protože jsem je tam nechal, kdybych náhodou potřeboval to. Kdybych náhodou potřeboval listí. Já jsem si podíval, kolik vůbec jedu. Jo, dobrý, mám čas ještě. Tak. Say goodbye. Kamery zapnul, jo. Jasně tak. Já se ty trále vracím, protože já mám home office, protože už se, mě už pak se mění spoje a já už tady budu v té vesnici trošičku zavřený. Vindikátor. Foukl vítra už nebyl. Tak. Kde mám ty lanterny? Vala si, ne, ona spala už. A já jsem taky byl celkem grogy. A dneska nebyla doma. Now I say goodbye. I'm all damn life. Zap se. To je fakt hrozné. Ah.
Asi to ne. Není to nejlepší, ale nemám rád volný zdi, nic to nelíbí. Prostě já chci, aby tam co nejvíce detailů bylo. Tohle sice není úplně i nejlepší, nejhezčí, ale overhaul to nevypadá vůbec zlé. Why, how do I say goodbye? Ale jsem rád, že jsem nativská v holdingy. Zajímavě bych stále zašílel, bych je neměl. Hotovo! Máme finito. Máme finito. Teďka budeme dělat venek. Vnitřek asi nechám prostě zatím bejt, udělám ten ostrov pěknej a potom nás čeká vnitřek, no. Já to s vámi proletím. No ještě jsem chtěl udělat ty budky, no, nahoře. A tam jsem chtěl udělat tu střechu. To zkusíme, tu střechu zkusím udělat. Ale mi se to líbí. Tady mi chybí, tam není květináč vlastně, tam je to zavřený, to kynice. Tady mi chybí květináč. Takže tam ještě dáme květináč. Če? Ne květináč, ale květináče. Tak. Kolik je potřebu? 8, že? Nebo 4 vlastně. 2 a 2. Mám tady ještě nějaký bílý tulipány, nebo já tam si dám růžový. Tady ještě bílý tulipány, jsem je potřeboval všechny. Tady je lílie. Ale upřímně se mi dobře staví, když si nastavím jako předem tým a jedu podle toho tématu. Že si prostě řeknu, hele, chci tam prostě dát tulipány a růžovou a jedu podle toho. Ono se mi to staví hrozně dobře. A strašně dobře se mi to vymýšlí. Jak potřebuji víc těch květináčů. Ještě 3. Jako je pravda, že ten barák vypadal, jako by ho stavil někdo ženskýho pohlavím. Ale nějak mě to netrápí. Já ho pak někomu přenechám. Asi ne. Já to stejně potom už dlouho hrát nebudu, nebo potom už to stejně asi hrát nebudu. Až vyjde ten update. Aha, tak jsem, nesak jsem se, dobrý. Tak. Teď máme hotovo. A ještě jeden vrch, no. Zkusím udělat ještě ten. Zkusím, půjdu udělat ještě tu střechu. Jakoby zkusit udělat jako ten
tý střešek, který tam jako udělám ten za ten zaoblený. Zvlny to dělat asi nechci. Já čekal, že ti mají vydrží dva týdny. Tak já jsem nečekal, že ten update vyjde tak brzo, víš? Já jsem čekal, že mám tři týdny. A já stejně nebudu mít na ten update čas se mu věnovat, protože já se budu stěhovat, že jo? Já to nebudu mít tolik prostoru, bohužel. Takže i kdyby ten update nevyšel, tak bych na to měl jenom dva týdny. To já nevím, jak to budu stěhat stream jenom. Za dva dní nedarovou stane rám. Tak. To je moc vysoko. Nejpadá zle, myslím, že tam pěkně sedí. Tam nemůžu dát sice blok, tady nemůžu dát blok. To je trošku škoda, protože to je jakoby... Možná můžu. Jsem to chtěl o něco větší, ale tady zavazí okno. Takže to asi nebudu dělat větší. To, že jsem to mohl dát možná výš, ale... Open up, yes. Líbí se mi to nebo ne? Jo, ono tam sedí pěkně, ani to není jako rušivý. Tam ten blok sice trošku vadí, ale whatever. Malá věc. Tak, dobrá, teďka nás čeká poslední těžká věc, kterou já neumím. Takže to bude prostě pokus omyl.
A to je ten breh. Prostě dělá ty střešní okna. Takhle ty budky, no, jako je, jak to má nějakou střechu, má to okno. Budu používat teda oak dřevo ještě. Říkám, jsem přijde víc nováč, máme dětí, to je problém Twitche. Kdybych streamoval na YouTube, tak tady mám 2-3x víc lidí. To ti říkám asi rovnou, no. Kdybych streamoval na YouTube. Protože YouTube by mě pushoval. Tady mě nikdo nepushovat nebude. Tady jsem závislý na tom, kdo hledá Minecraft mezi malýma streamerama. A to dělá minimum lidí. Takže tady mě nikdo nediskavrnuje. Tady to je, jako bychom streamovali prostě sub only skoro. Tady nenajde ten stream. Cože na jednu stranu dobře a na jednu stranu ne. To je fuk. Dneska to stranak hrajou pro sebe. Takže mi to je reálně fuk, kolik tu je lidí, no. To je mi většinou vždycky, ale nikdy mám aspoň přehled. Jak to tam vymyslet, tyjo? Ať to není nějak moc nízko a moc vysoko. Tam screenshot.